Děkujeme. Druhá polovina koncertu bude mít určitý nádech světovosti. Hráli jsme skladbu jednoho z nejznámějších světových skladatelů. Budeme hrát skladbu jednoho z nejlepších houslistů. Budeme hrát jednu z nejznámějších skladeb, abychom zakončili variacemi na jednu z nejznámějších lidových světových písní. To, že jsem se rozhodl zařadit Dvořákovu sonatínu do tohoto programu, je celkem logické. Samozřejmě se do českého programu velice hodí, do této úžasné Dvořákovy síně logicky také. A ještě ke všemu slaví tato krásná skladba jedno jubileum. Je to téměř na den 120 let, kdy Dvořák tuhle úžasnou a světoznámou skladbu pro housle a klavír dokončil. Jan Kubelík patřil dle kritiků a historiků k nejlepším houslistům své doby a dokonce se říká, že byl jedním z 10 nejlepších houslistů v historii houslové hry, počínaje Paganinim. Jeho sláva byla opravdu obrovská a velkolepá. Když šel například na turné do Spojených států amerických a přijížděl lodí do přístavu v New Yorku, tak na něj čekali tisíce lidí a skandovali jeho jméno. Kéž by se něco podobného dělo i dnes. Thank you.
Víte, pro mě byla veliká radost připravovat to album My Violin Legends a toto turné na něj navazující. Měl jsem totiž pocit, že skladby, které hrajeme a jaksi legenda těchto úžasných českých houslistů a virtuozů není příliš u nás doceněna. A tak jsem se rozhodl najít ty správné skladby. A protože jich mnoho z nich není už k dispozici v notových jaksi materiálech, tak jsem musel chodit do knihovny, tady v Praze do městské velké knihovny, a vždy jsem si vypůjčil 10 svazků, donesl jsem je k Peťovi domů, tam jsme je přehráli z listu, abychom věděli, jestli se ta dotyčná skladba dá použít do tohoto programu, či nikoli. Zajímavé a krásné na tom bylo to, že některé ty skladby, a celkem logicky byly všechny ze začátku minulého století, byly velice jaksi ošuntělé, ohrané, bylo vidět, že se z nich hrálo velice často. Na druhou stranu tam byly kousky, které byly takřka netknuté, panenské. A já jsem se touto překrásnou prací a listováním skrz tyhle notové materiály dostával do jakési nostalgie, do vzpomínek. A proto jsem se také rozhodl jako poctu těmto úžasným houslistům zkomponovat skladbu, kterou jsem nazval Bohemian Nostalgia, tedy česká nostalgie. To uslyšíte za chviličku. Jedna z nejznámějších skladeb v houslovém repertoáru se jmenuje Suvenír a napsal ho Franz Drdla. Drdla byl úžasný houslista, také vynikající skladatel, který se ve svých skladbách úžasně trefil do vkusu tehdejší doby, do jakési, řekněme, salonní hudby. Využil také velikého rozmachu nahrávacího průmyslu a v této skladbě například se přesně trefil do oněch 3,5 minut, které bylo možné nahrát na tuto rozbitnou desku. Ještě teď se mi chvěje ruka, protože to je opravdu originál. Jinak by se samozřejmě ta deska už musela otočit na druhou stranu a nebylo by to ono. Takže já teďka tady otočím a jako ukázku vám zahraju tady z toho překrásného gramofonu dobovou nahrávku Suvenýra, tentokrát v podání Jana Kubelíka.